Sluníčka, já se jmenuji Verča a vítám vás u nového videa. Daily vlog, úplně jednoduchý jenom. A zajdu spolu nakoupit, protože potřeba koupit něco na Hamku. Chci vám ukázat nějaké věcičky, co mi přišly a co ještě dneska přijdou, co i přítel objednával, takže se nebojte, aspoň nějaký malý holík tady bude. No a půjdu potom na Řasy, takže vás vezmu dneska sebou a uvidíte tenhle ten rozdíl z tohohle a potom a potom ještě pokecáme, teď si budu dělat snídaní. Skincare a dneska se vám to nenatačila tak dopodrobna, protože to dělám v každém videu, tak jsem si řekla, že dneska to zase trošku osvěžíme něčím jiným. No a půjdem si zacvičit, za chvíli si tady hodím jenom kreatinek, který používám, tady tak očkejte, tady ten používám nejraději a pak ho ještě ukážu, protože mi přijde vlastně ještě v tom balíčku, co tady objednával. No a dneska mám ramena a ruce, biceps, takže si dneska zacvičíme jenom tak na vrch těla pořádně, no a potom vyrazíme na nákup a na Řasy, sluníčka. Sluníčka, tak, budeme cvičit teďka a potom vyrazíme na ty Řasy. Budu věřit, že nebude pršet, že nebude sněžit, že nebude vlhko, že se nebude tady, že se nebudu potit, protože po těch Řasách, když mám udělané, nemůžu. A pojedu už tak autobusem do obchodu nakoupit, vidíme, jak bude. Takže držte palce a jdem si teď zacvičit. Já sluchátka, abych to měla silnější v těch uších, protože jsem si nechtěla pouštět basy na celý byt. David má ty nové refráky nebo tu hippie soustavu. Já to tam v tom počítači, prosím. Takže a já jsem si říkala, že to nebudu zapínat, nechtěla jsem jim přestejně cvičit tady v obyvaku, když cvičím s jednoručkama nebo něco. O poslední dobu je mi to tady příjemnější, nevím, prostě se mi to tak zdá lepší, tak cvičím tady, je to pro mě uklidňující. Teď asi to bude tou barvou hnědou na ten podzim i tou bežovo světlou, co máme vlastně v té ložnici, kde mám pracovnu já.
Tak je to pro mě takové uklidňující, když tam pracuju a když cvičím tady. No ale budem vyrážet za chvilku vlastně na ty řasy. Já si jenom hodím... Jo, já si jdu hodit jenom sprchu, takovou rychlou. Uděláme si, nebo si dáme jenom nějakou svaču asi a pak si uděláme nějaký pořádný dobrý oběd, protože musíme nakoupit. A uvidíme. Uvažuju, co dneska za recept, protože mám chuť na něco z kořicového, takže to asi nás nemine. Uvažovala jsem nad kynutýma šnekama, ale možná vymyslíme něco jiného, nebudeme furt trapačit s tím samým. I když ono to možná bude chutnat podobně, jenom to bude v jiné formě a v jiné variantě, takže zkusíme. Sluníčka, jsem převlečená, jsem si sepla jenom vlasy takovou mašličkou, co mám, protože nemůžu najít jakoby pořádnou gumku, jak to mám umyté ze včera, tak mi to pořádně nedrží, klouže mi to. Takže já jdu jenom tak, jsem si stáhla tričko vzadu. Jo, ale mám tady kupu prádla, takže já peru, takže to tady vypadá jako po vybuchu. Ale jdem teďka spolu spravit na balkon ty šprušle, jdu udělat šňury, abych si to mohla pověsit, protože ty, jak to máme teďka, je to na prd. Tak nic, děcka, já to nebudu, protože já mám pocit, že jak je to gumové, že jak já to utáhnu hodně, to nedrží, je, pardon, že to nedrží hrozně, jak nemám ty řasy, já nejsem zvyklá už totiž, tak já se omlouvám, tady mi to přijde, mi to hrozně vtipne, jak se vidím. Ale teda, já musím, nechám to na Davidovi, já to přežiju nějak tady na těch svojich věšacích. A kradem přijde, že to dlouho schne, takže nevím, kam dám. Tak jednu pračku tu vlezu, ale další pračky už se mi tu nevlezu, absolutně. Ne, jdem si dát něco na svaču. A jdu si dát jenom oříšky, hroznové víno a Sluníčka, mi teda dorazil tenhle ten teckož balíček, co Dajda objednával, takže si ho potom spolu samozřejmě rozbalíme, nemusíte se bát. Ukážu vám, co jsme koupili, nebo teda co Dajda koupil, protože to samo pro mě bude překvapení trošičku. Ale samozřejmě vám to ukážu, ještě mám jeden balíček pro vás, který vám chci ukázat, takže ještě i tohle. No a já razím na ty řasy, takže teď se na mě dobře podívejte. Potom se vám ukážu, až budu zase ready. Já jsem se na to totiž tak zvykla a vůbec mi to neníčí moje řasy, což jsem sama překvapena, takže jsem totálně spokojená tady. Teda vyrážím a půjdu pěšky, protože se chci teďka projít a potom vlastně jak půjdu zpátky, už budu muset jít autobusem nebo na koloběžce, protože opravdu to tak nemůžu se potit vůbec a je tam docela horko, tak uvidíme. Tak sluníčka, už mám zase svoje řasy, svoje obočí, jsem spokojená, jsem mě byla po 6 týdnech. Já jsem se vlastně uvědomila, že jsem byla po tak dlouhé době, ne? Yes, no, katastrofa úplně, protože vlastně byly 4, teď 2 na hruza. Ale dobrý, ani jsem neplatila takovou pálku, jak jsem myslela. Ještě možná o půlku levnějc, než jsem myslela, jsem platila dokonce, takže úplně super, jsem se strašně spokojená. Úplně zlatíčko. Tak jo, já valím domů, nesmím moc vystavovat slunku, moc horku, nesmím se spotit, nesmím nic, takže já teďka valím rychle na autobus a už pak budem doma a ještě skočíme na nákup. Já už jsem teda doma a jsem úplně šťastná, že zase vypadám tak, jak jsem chtěla vypadat. Jo, dobré. Uděláme si jenom rychlovku. Uděláme si kuřatko jenom z rýží. Úplně obyčejná taková bílkovinová oběda. Já jsem říct večeře, oběd. Takový bílkovinový oběd, obyčejný, jednoduchý. Hodím tam nějakou zeleninu, co mám doma. No a půjdem na to. Já jsem si koupila teda zatím jenom jednu tady tuhle tu pixličku na ryži, takže to je hrozně cute. No a že si potom koupím na všechny, ale ještě uvidím, jestli to nebude zbytečné tady do bytu. Takže, pecka!
vyměnila kuchyň a ještě jsem tam vlastně dala nivu do té omáčky, protože miluju nivu a je to zbytek asi posledního sýra, co mám doma, tak toho využiju a dám si to tam. No a obídek hotový. Strašná rychlovka. Pokud sledujete moje vlogy nebo tak koukáte na mě, tak určitě můžete vidět, že tady tuhletu omáčku dělám často, ale pokaždé dělám nějak jinak. Pokaždé podle toho, co mám doma a pokaždé na co mám chuť. Takže úplně jednoduše. Někdy tam, nebo většinou tam dávám rajčata a špenát, ale ten bohužel nemám doma ani kousek zeleniny. Musím opravdu už do obchodu dneska, protože jsem měla jít včera a já jsem byla u kadeřnice. To si potom povíme, to vám potom povykladám. Ale byla jsem u kadeřnice a řeknu vám i něco o sobě, protože na to často zapomínám na začátku videa, omlouvám se. A teďka fakt toho bylo dost a jak jsem to všechno vlastně vždycky začínala nebo myslela už měla naplánované to video jakoby na celý den, tak jsem na to fakt úplně zapomněla, takže se nezlobte. Ale chtěla jsem říct, že tam dávám vlastně, měla jsem jít včera na ten nákup, byla jsem u kadeřnice. A já jsem to už večer nestihla, já jsem běžela jenom do Lidlu pro šunku, abych tady dodělala domácí kebab na večeři, protože jsem si ho dělala na oběd a to úplně zbožně miluju, už jsem ho dělala v jednom vlogu, uděláme si ho příště zase tady, nebojte. Ale začalo strašně pršet a já jsem potřebovala do Albertu jít nakoupit, protože v Lidlu nekoupím to, co potřebuju, bohužel. Takže dneska půjdeme do Alberta, pak si ukážeme samozřejmě nákup jako každý týden a hotové. Sluníčka už tam teda hotové a půjdu se honem jenom najíst, mohli jste to vidět, fakt jednoduché, strašně rychle, ňaminkové, než tam uvaří ryže, máte hotový oběd, je to úplně super. Loki, můžeš mi říct, kam jdeš? Přijďte jako normální má jste talíře? No na to, že je tak malý, tak mi do talíře neleze, jenom se vždycky k němu tak počucha, lehnou si k němu, já to natočím tady, jak oni tady leží. No. Ale chtěla jsem vám teda jenom říct, že se jmenuju teda Verča a jo, takový můj koníček je samozřejmě tady natáčení na YouTube, ale já se hodně zajímám o zdravý životní styl, tím stylem jakože ráda cvičím, ráda vařím, hlavně bílkovinová a taková kvalitní jídla, nechci říct zdravá, protože podle mě není nic jakoby úplně nezdravého, spíš jakoby to kvalitní pro to tělo je vždycky lepší volba. Čím méně zpracovaných potravin, tím lépe samozřejmě, ale určitě taky si ráda dám pizzu a i kebab, ale nejraději si to dělám doma, když už jsem přišla na to, jakou náhradu použít, aby to skutečně chutnalo tak, jak prostě z té pizzerky nebo z toho kebabu, což vám tady ukážu, už jste to tady mohli aj vidět. No a hlavně vítejte tady, já se snažím už 2 roky, cvičím a zhubla jsem 30 kilo. Teď vlastně budu spíš tu svalovou hmotu a ta cesta s tím palením tuku je jakoby tou cestou, takže to beru takhle. Já teda se zajímám o silové cvičení, baví mě silový sport, takže já se spíš zaměřuju na tady tohle. Samozřejmě občas si zajdu i zaběhat, protože takhle už cvičím pesany a sebe hlavně, abychom taky časem mohli chodit běhat, jelikož oni budou velcí a potom potřebovat extrémně hodně pohybu, což na to se strašně moc těším. Rádi cestujeme zatím teda po Česku, ale objevujeme spacey, hlavně hory. Chodíme stanovat s nimi, takže určitě i tady tohleto můžete tady čekat u nás, pokud už se nějaké viděli cestovatelské vlogy, takové maličké, takže rozjíždíme tady i tohle. Je to takový náš styl životní a strašně to milujeme. Akorát máme oba dva hodně práce. Já ještě chodím do školy, studuju sociální práci na vysoké škole v Ostravě, na Ostravské univerzitě. Je to opravdu hodně záživné studium a musím říct, že teda mi to otevřelo v hodně směrech oči, což za což jsem teda ráda. A už jsem ve druhém ročníku, takže držte palce, aby to došlo tam, kam potřebuju. Věřím, že to zvládnem. A vítejte tady ještě jednou, určitě si vlog užívejte si vlogy celkově, ať už vás cokoliv napadne, klidně to napište do komentářů, ať už připomínky, nebo cokoliv se vám líbilo, nebo co byste tady chtěli vidět, klidně určitě si napište, já se vám ráda pověnuju ve více směrech, takže můžete čekat tady cokoliv. No a určitě dejte odběr, aby vám nic neuteklo, taky se pořád jakoby zdokonaluju jak v tvorbě, tak samozřejmě v sobě samé. Takže určitě i ať vám tohleto neuteče, ten progres, který tady vlastně tvořím a tvořím ho s vámi, pro vás a pro sebe hlavně. No a určitě like nebo něco, určitě nějaký
určitě se mi nějak ozvěte. No, mějte se krásně a my pokračujeme ve vlogu. Užívejte si ho, udělejte si kavčo, já si potom půjdu udělat čajček a zajdem nakoupit. Co nás ještě teda čeká v tomhletom vlogu? Nejenom, že beauty zkrašlování, ano, tak mohlete si všimnout, že ano, já potřebuju prostě být pokrašlena, jo? Taky samozřejmě věnuju se i tomu, abych měla i tu pleť nějakou a nemusela nosit právě make-up, pokud jste si všimli. Včera jsem byla na barvě a přijde mi, že se mi tady vyhodila taková vyrážka, tak možná jestli to není z toho, ale bůh ví, hormonální změny, holky, znáte to, všichni to známe, je to fakt jako nejenom ženská záležitost samozřejmě, to je jasné. Ale, co jsem chtěla říct, co teda bude ještě tady v tomhletom vlogu pokračovat? No jo, tohle je Kira. Pokud ji neznáte, tak tohle je Kira. Tohle je moje láska životní, už máme od Vánoc, dostala jsem ji na Vánoce od přítele a od Vánoc je to součást naší rodiny. A ona teda jako je tady šefinka jak cip, ale musím říct. Tohle je Loki. Loki. Tohle je Loki sam. Tohle je náš malý husky. Kira je husky křížena s Lajkou a s německým ovčákem velkošedým, co jste si mohli určitě všimnout. No o tobě mluví se. O tobě mluví se královna naše, takže tohle je naše královna. Určitě ještě je uvidíte milionkrát, oni jsou součástí našeho mého života. A samozřejmě i Dajda, který byl dneska, je v práci, má odpolední, takže tento týden tady nebyl tak často, ale určitě si ho užijete o víkendu, nebojte se nic. Hlavně sluníčka, ještě půjdeme na nákup a uvidíte hol. Já už dneska cvičit nebudu, cvičila jsem na vrch těla. A hlavně z toho důvodu, že já většinou cvičím až večer nebo odpoledne, až na to mám jakoby čas, já dopoledne spíš dělám takové administrativní věci, uklízím, nech to být. A hlavně, ona je nenapadná jak sanky v letě a pak najednou, Kira, já tě vidím. Pardon, mi se to tady rozostřilo. No a pak najednou jako nemáte v talíři nic, jo? Ona jako si jen tak nevezme, jo? Když jíte nebo něco nešikovná. Zase poměrně vychovaní jsou, musím teda zaklepat, že jsme to poměrně zvládli, ale bohu, co ještě vyroste z malého, máte pro 3 měsíce. Jo, proto ještě nechodíme až na takové tury a tak. Pejsci by měli co měsíc do těch 12, 14 měsíců to kilometr, takže Kiringa chodí tak těch 8, se snažím s ní častěji chodit, s Lokim chodíme my. Méně daleko tady, jenom tak dookola, kolem baráku, větší okružáky. A bude teda tady hol, pardon, odbočila jsem ještě věci, co přišly, co jste viděli, ještě potom vlastně jedné krabičky, kterou mám pro vás nachystánou. A samozřejmě bude ještě nákup. Jak jsem říkala, já se jdu najest. Taky jsem ještě chtěla říct, že já mám ráda pohodlí, takže já jím na gauči u televize. My jíme u televize na gauči. Kolikrát večeři si vezme i do postele na podnosech, takže takhle my žijeme. Prostě jsme spokojení, šťastní a vítejte tady u nás doma. Tak, jsem tady. Počkejte, trošku si vás natučím. Nebo ten stativ trochu. Dobrož. No, začnu tím, abych to tady úplně jako nezahltila jenom kecáním, tak začnu tím, že jsem byla včera u kadeřnice. Já jsem včera u kadeřnice, já mám 3 chlupy na hlavě, 4, jo. A já jsem nosila vlasy už strašně dlouhou dobu, furt jenom takhle rovné, já chodím na keratin, jo, takže já to mám rovné. A vlastně jsem měla takovou přírodně černou barvu, to znamená, že ona ta barva na světle, na sluníčku a tak, je hnědá. Je hněda. A ona má odlesky hnědé ještě k tomu, takže ona vlastně, ta černá barva někde je a většinou je tady, protože tady jakoby to máte takové nahuštěné u té hlavy. A tím, jak já úplně nemám jakoby ty kolenečky až tak úplně husté a ty vlasy, tak samozřejmě to šlo hrozně vidět, že to tady je světlejší. Vypadalo to, jako kdybych žádné vlasy neměla, jo. Takže jsem se rozhodla, že to hodím úplně na černou barvu, kterou jsem nosila dříve. Já jsem teda chtěla bílé ombre, jo. To by moje vlasy absolutně vůbec nepřežily. Takhle jsem se rozhodla, že to teda vyřeším. Nenávidím svoje vlasy, chci mít dlouhé, krásné, husté vlasy, ale bohužel mi příroda nenadělila. Mi příroda nadělila něco jiného, ale tak tohle ne zrovna, jo? Dobré. No. Dobré. Dobrož, ale nechala jsem si to teda ustřihnout tady.
Jo, to je takové, jakoby, zaclonky, nebo co bych tomu řekla tady, no, zaclony, jo. Teď já mám 3 chlupy, takže stejně ono to, jak to mám takhle, tak ale se mi to líbí, protože je to kratší, takže já si to stejně vytahuju a tím pádem mi to tady zůstane a už to takhle mám, jo, takže za tohle jsem jako s tímhle jsem spokojena. Akorát jsem se teda dneska bála, že jak se spotím, tak jsem to hned fenovala po tréninku, protože jsem se bála, že to bude vypadat úplně hrozně. Ale spotila jsem se i po cestě, jak jsem šla vlastně z těch řas, naštěstí tím, že jsem, mohla jsem se spotit jakoby po čelo, protože jsem nemám jakoby udělané obočí, to mám to, k tomu se dostanu za chvilku, jak udělané to myslím. Možná hodně z vás ví, nebo někteří z vás. Takže ty vlasy, jo, nosila jsem to rovné, všechno stejně dlouhé, tak konečně jsme se k tomu dostali, že jo. Takže jsem se to nechala takhle ustřihnout, no a jsem s tím spokojená, mě se to teda líbí, jo. Samozřejmě můžete napsat váš názor do komentáře, já se zlobit určitě nebudu, jo, v pohodě. Tak, ale pokračujem. Tím pádem, spotila jsem se, mám to trošičku jakoby mastné, ale není to takové hrozné, jenom si budu muset častěji mít vlasy, protože tady s tímhle to nemůžu nechat dlouho mastné. Ještě k tomu chci dodat, že tím, že mám ty vlasy černé, tak je to lepší. Kdyby jsem tohleto si udělala s tou přírodně černou barvou, tou hnědou, tak to konec. Jo? Dobré, v pohodě, nevadí. Pokračujeme dál. Byla jsem teda dneska na obočí a na řasách. Na obočí jsem si nechala jenom nabarvit obočí. Ona ta barva, co je tady vlastně kolem, ona do 1-2 dnů zmizí. Takže úplně v pohodě a dneska mi to dělala moc pěkně. Líbí se mi to i tak, jak to mám teďka. Moje řasařka je strašně šikovná tady s fritkou mísku, takže pokud jste odsaď a chcete si nechat třeba jenom udělat lifting obočí nebo lifting řas, vlastně to je ta laminace obočí, ta je úplně skvělá, to vlastně, že vám to obočí takhle hezky drží, jak se můžete všimnout, že ty chloupky mám tak nahoru. Ona vám ho i vytrhá pěkně, strašně šikovná, rychla a opravdu jsem tohleto měla za 50 minut hotové, takže úplně pecka. A to jsem neměla už skoro žádné řasy na očích, jak se můžete všimnout v klipech vlastně na začátku videa. Tichučko. Aha, takže tak. Já mám teda 12 mm řasy, mi se hrozně líbí, mám jenom řasu na řase. A obočí mám teda nabarvené jenom obyčejnou vlastně barvou, nebo obyčejnou, jako její barvou, černou, takže jsem spokojená hodně. Co bych ještě dodala? No, nesmíte samozřejmě se 12 hodin namočit, spotit v oblasti očí, když máte laminaci obočí ani obočí, ale tím, že nemám vlastně to obočí zalaminované, mám ho jenom nabarvené, což je v pohodě, tak jsem se normálně mohla spotit po čelo, takže jsem mohla jít domů pěšky, jak jsem chtěla a už mám skoro 10 000 kroků dneska hotových, protože jsem šla vlastně z místku do fritku, ale to není tak daleko, jak se zdá, to je vlastně jenom přes most, přes řeku, jo. Já bydlím vlastně jakoby na náměstí. A tím pádem já jak jdu na druhou stranu, tak to je pošta ve fritku, což to je za nadražím taky, takže to je fakt kousíček, není to takové, jak se zdá, že to je daleko. No, ale bylo dusno, měla jsem trochu obavy. Naštěstí to bylo v pohodě, pak jsem ale začala vařit, všude pára, otevřela jsem okno, zachránila jsem to v pohodě, takže pecka. Tohle jenom tak jsem chtěla dodat vlastně k novým vlaskům a k novým řasám. Tak, můj sen je si nechat vlasy prodloužit nějakou super metodou, která mi opravdu nebude jako nějak ty vlasy ničit. A i v dnešní době díky bohu za to, že jsem začala až teď, protože nevím, moje řasařka má tak super lepidlo, že mi to vůbec neničí řasy. Občas mi vypadnou ty řasy uměle, jakoby spíš padají s mými řasami, pardon, s mými řasami, ale to tím důvodem, že ty řasy mají životnost nějakých 90 dní asi, nebo 60 až 90 dní, a teď jako 100% nevím, já bych vám tady nekecala úplně jako blbosti, ale opravdu oni mají nějakou životnost a potom sami vypadnou, protože po spodních začnou růst zase další baby řasy. Jo, tamhle tak, tam to je trochu jinak, jak u vlasu samozřejmě, ale úplně v pohodě, jo, že mi to nějak šíleně nepadá, i mi vydrží. Já sice chodím co 2 týdny doplňovat, ale to je z toho důvodu, že já svým hlavou v polštáři, takže mi nic jiného nezbývá, když chci nějak vypadat. Dobroš. Jdeme na to, tady je můj první balíček. Mohli jste ho vidět u mě na Instagramu včera, vlastně předevčírem. A tím pádem jdem na to. Já jsem si koupila tady tyhle ty čaje, to je
Herny and Sons, jsou to čaje, které jste mohli vidět, co jsem si dělala tady v minulých vlozích, protože jsou fakt úplně úžasné. Tohle je Pumpkin Spice a nejlepší na tom všem je, že on je bez kofeinu, takže čaj na večer je jasný před spaním ke knížce. Je to úplně prostě teď na to podzimní období, bude to úplně strašná pecka. Já už teda jedu podzim. Jenom kdybyste si jako náhodou nevšimli, tak já už jedu podzim. Jo, já vždycky jsem napřed. Takže tak. Ale to voní úplně jak nějaký koláč. Jak prostě... Já jsem měla teda pumpkin koláč, jo. Jednou v životě. Ale to je to, já jsem nic lepšího v životě nejedla, tomu se nevyrovná ani frgal, takže tenhle rok se můžete těšit na dyňové recepty a já doufám, já jsem vlastně na to nemůžu furt zvyknout, že to trochu mazne, tak si připadám jak truhlík. Ale musím teda říct, že bude plno dyňových receptů, snad se mi povedou, ale nebudou asi, budou zdravé, kvalitní, z kvalitních potravin, ale nebudou úplně jakoby nejproteinovější, tak asi jo, ale uvidíme. Možná ještě uvažuji, že koupím ten, bylo právě Pumpkin Spice Protein, chci sehnat. A uvidíme, jestli seženu nějaký dobrý, kvalitní, tak snad potom budeme i péct z něho, takže držte palce. Je to Pumpkin Spice, Herny and Sons, já vám dám ty čaje, linky na ně dolů pod videem. A opravdu, to jsou čaje, které, já vám ještě ukážu, jak vypadají. A to nebude dlouhé. Teď to je má 8 minut, no, děcka, takže asi tak. Ale, vidíte to, nehybej se, oni látkové, jsou látkové a opravdu úplně z přírodních surovin. Dávám tam link, protože si nepamatuju přesně tu značku, ale tak, teda ten obchod, a myslím, že to byla Bohema Cafe. 100% to takhle neumím vyslovit asi přesně, ale dávám tam ty linky, máte je tam, koukněte tam, jo? Ještě mám jeden oblíbený čaj, který máme s přítelem strašně moc oblíbený a je to tady tento. A to je Hot Cinnamon Spice a tohle, děcka, já ho uvařím a on je, to voní celý byt. Jeden hrnek a celý byt nám voní. No ale hlavně, co je tady u tohohle čaje úplně nejlepší, sice on má teda jako 40 až 60 mg kofeinu, jo, ale jde o to, že třeba je to skvělé na ráno, tady ten čaj, nádherně voní, to je extrém. Ten voní taky božsky, ale tohle vám provoní fakt celý byt. Ale hlavně, co je skvělé, ona je vlastně z... Já teď nevím, jestli... Jo. Ona je z pěti ingrediencí a jakože má pět různých druhů z kořice, ten čaj v sobě, což je úplně úžasné a opravdu, opravdu je strašně moc dobrý. Pardon, chci se dokoktat k tomu, že ten čaj, on je přirozeně sladký, takže vy vlastně se napijete, první vás to trošičku zaštípka v puse a najednou cítíte úplně úžasnou sladkou chuť, jako kdybyste ho měli oslazený. Ale když polknete, tak vám v puse nezůstane taková ta hnusná pachuť po cukru, jak bývá v čajích, když si dáváte do čaje nebo do něčeho cukr. A právě to je to úžasné na tomhletom čaji. Tenhle ten vám můžeme doporučit s přítelem jako všema deseti. Máte tam link, koukněte se sami, přečtěte si, uvidíte. Tak tyhle ty čajičky jsme si koupili a teď půjdeme sluníčka teda rychle na tu velkou krabici. To už bude rychlovka, tam to zase není tak jakoby tak nadlouho. Mi teda sluníčka sice přijde, že proteinu jako za den stihnu snít docela hodně, ale dneska si po večeři ty proteiny, co tady mám, vyzkoušíme společně. Mám tam dva proteiny, co přítel objedná, takže spolu zkusíme a hned vám potom aj řeknu, jestli za to stojí nebo ne, protože já jsem je teda ještě neměla. A tak víte, jak to je, no, všechno se má vyzkoušet, že? Ne? Tak, Verča, když otvírá balíčky, já většinou totiž to jakoby nějak dělám normálně rukama. Jo, takže to není úplně takhle. Já s nožem, to je sranda. To ne, že bych neuměla, to je sranda spíš jenom, no. A to také vražedné, takže... Ještě to k sebe vraždě nedospělo, naštěstí, že se to jako přežívá. Ale jinak nebude. Tak. Je to se napsané, že to je jakoby, tady je to Thin Green and Live Well. Takže to je zelené, nemyslím si úplně, že to jako je... Bude to plastové. Já to chápu, proč to tam je,
ale i tak, chápu. Dobře, víc už jsem toho vůbec nemohla. Takže jdem na to, rychle. Jo. Kreatin, ale Dajda koupil teda double pack, což je pecka. Jsem myslela, že koupil ten malý, co mám já. Takže super, to poroste. Já strandu. Ale jo. Dobrož, teď, co ještě si Dajda objednal, tak to je tady tenhle ten B-komplex vitamínu. To si objednal Dajda. Já to teda nějak jako nepotřebuji, mám docela vitamínu hodně, já to hodně ve stravě, ale Dajda by potřebovala víc jíst. Pardon, a on nestíhá úplně tolik jíst, jakoby těch proteinů ani nestíhá, on fakt jako, na něho to je hodně jídla, já mu třeba vařím a on už třeba nemůže, já mu říkám, jsi blázen, já toho s ním dvakrát víc, kolikrát nejí, jak on, jakoby za tu porci někdy. A úplně, blazinek můj. Tak, ale Dajda se rozhodl, že bude sebevrah a objedná normálně 2 kilové proteiny a ani neví, jak chutnají. Ano, já vám to tady prasknu na něho. Normálně na fera. Takže tohle to je top quality, to je sice pecka, ale je to gluten free hlavně, tak to je důležité. Jo, tohle to je karamelové latte, děcka. Tohle to je karamelové latte. Já jsem sama zvědavá na něj, protože jsem si říkala, že si třeba ho dám do kávy místo mlíka. Že to jak to vyšleháte, že? A pak to dáte jako místo mlíka. Tak jsem zvědavá, to je vlastně jakoby, je to mléčný, je to z mléčného proteinu udělané. Takže takhle a potom tady tenhle. A to je nějaká novinka a to teda je malinové. Ale Dajda on úplně jako, nevím no. Má to vlastně na tu jednu... dost! Na tu jednu odměrku, děcka prosím, ještě chvilku, na tu jednu odměrku to má 22 gramů bílkovin. Tady tenhle a ten má taky teda 22 gramů bílkovin. Jsou to ty vyšší kvality, samozřejmě vám dám linky a nebojte, dají se koupit i menší balení, nebojte se, a i na zkoušku mají jenom ty maličké, nevím, Dajda to mohl zkusit, ale tak, šel do toho. Tak, můžeme pokračovat, to je neskutečné tady, jak máme divočinu. Jdem to vyzkoušet, potom to vyzkoušíme spolu, já jsem teďka nadspaná z toho oběda sluníčka a povalíme do obchodu na nákup, takže ještě vás čeká jedno pokecání tady v tomhletom videu, doufám, že se vám video líbí, tak jo, i když jsem tak ukecána, znáte mě, no já jsem si ještě dala kafe, jo, takže to já jsem potom nezastavitelná. Ale hele, co tu mám, sleva 300 korun při nákupu na 1000 korun, trenér Karma, nadívejte se, jak oni to normálně, ekonomický tah toto. A tady tyhle ty slimky, tady je tohle, tyhle ty já mám třeba ráda, i malé mamka, jsem je předtím koupila a ty jsou fakt jako dobré moc. Dobrož, takže sluníčka byla to jenom fakt taková rychlavka, pokecali jsme u toho a teď razíme rychle do toho, na ten nákup, ať už mám všechno hotové dneska a můžeme si pak jenom sednout a už si jenom půjdu číst a udělat si něco dobrého na večeři. Vám ještě ukážu. Viděli jste, jak já se vždycky ráno krásně ustalu? Ale vždycky si říkám, jo, bude spínkat večer. Tohle jsem slala už dneska 5krát. A už na to... Všechny sil na to už teďka. Dolů, jdi z té postele. Jdi dolů z postele. Loki san. Dolů. On je provokatér jak cip. Dolů, jdi! Jde vidět, že mě poslouchají na slovo. Úplně jsem si to dobře zařídila. Sluníčka, už jsem teda doma a musela jsem si na chvilku sednout na gauč, protože jsem přišla domů, byli jsme venku ještě se pesanama. Se pesanama! Jo, se pesanama jsme byli venku. A volala jsem s mamčou, takže já to je takové zaneprázdněné, nemůžu natáčet, když volám. Ten telefon mi to jako takhle nebere, takže bohužel, ale to vůbec nevadí, já si jim to tady povím. No a přijdu domů, že? Pohodě. No, pohodě. Já nevím, kde oni to zase vzali, vytáhli. Bordelek cip, říkám dobré. Tak, zase se na chvilku vyklidnit. Dobrož, ale my si jdeme natočit nákup. To byla bota, jo, bacha. Mám dobrou náladu, ale jsem hrozně unavená, sluníčko, jak se omlouvám, jak tady.
váma komunikuju. Tak chvilinku. Chviličku, dejte. Tak, teď. Tam do krabice. Tak, posvítím si na sebe. Tak jo. Pecka. Tady si vás tak dám. A je to. Tada. Vidíte ten bordel jako... Já za prvé tady natáčím a hlavně jako já jim nebudu nějak jako omezovat v tom, co jako, že nemůžou na postel. Oni sama spí, takže já vůbec je nehodlám omezovat v tom, že by přes den tam jako nemohli, když je ustla, no já nevím. Mně přijde, že jako co, no tak ustelu znova. Ona ne, vždycky udělají takový bordel, ale oni zrovna, jak jsem teďka natáčela, však víte, jak jsem udělala ten unboxing, nebo no vlastně unboxing takový, tak úplně... Úplně jim šibalo normálně v hlavě, jo. Když mi hraje ta písnička v hlavě, taková ta trošku sprostá, jak jo. To je jedno, dobré. Tak, si dám kotel vody. Já jsem to dneska už jednou doplňovala. A tam za spolku jenom, že to zase rána vypiju, pak chodím celou noc na záchod. Dobroš, ale jdem na to sluníčka. No tohle, ano, tohle těžké jsem tahala z velkého Alberta až domů. Mám dneska. Dneska mám. Čekám, mám prasklé hodinky. Ne prasklé, ale je strašně poškrabané. Mám 16 304 kroku, 2333 spálených kalorií jenom. David a chodí 20 000 kroku a má reálně 7000 spálených kalorií. Mu to prostě špatně měří. 100% to jako není možné. Extrém. Dobroš, ale koupila jsem tunu banánu. To nesmí chybět. Koupila jsem mrkev. Koupila jsem si salátek. Koupila jsem tvarohy. Protože konečně, co budeme dělat, uděláme si ty tvarohové knedlíky. Mám na ně dneska hroznou chuť, takže si je uděláme. Šup. Teď. Najdavý jsem koupila Monstra, on si ujíždí tady na těchto těch energetiákách, takže to má tohle. Potom jsem mu koupila Sajos jenom a koupila jsem mu tohle, protože potřeboval něco do práce, takže jsem vzala tady ty, co byly zrovna v Albertu, co jsem měla po ruce. Jinak já moc drogerkové věci nepoužívám, sami víte. A on si potom musí koupit tu kosmetiku, co má rád, ale ta je jedině v Ostravě nebo na objednání a na to není moc čas, protože nemůže chodit jako špinavě, že? A moje sprchačky, nebo naše sprchačky z domů si tam teda brát nebude. Jako, tak, dobroš. Máslo, ani se mi neptejte, kolik stojí máslo, protože to je jako, to už mě slyšíte, jak já jenom řeknu máslo. Konec. Ale vzala jsem tam na snídaní žampionky do vajíčinky, protože byly slavněné, tak jsem vzala. To je tak akorát takové, akorát množství. Samozřejmě rýži. Tuhle tu rýži, co mám albertovskou, tu, ta je úplně nejlepší, strašně dobře se vaří a potom ještě ze zdravé výživě, super, taky jasmínová rýže. Jablíčko jsem si vzala, měla jsem na něho chuť, takže si ho asi sním. Potom jsem vzala náš oblíbený sýr, to je tady ta Light Gouda, ona je moc dobrá. A potom jsem si vzala tady ten halloumi sýr, protože jsem ho chtěla udělat vlastně jako salát, ale teď mám chuť spíš na ty tvarohové knedlíky sladké. A tady jsou ještě brambory, jo, takže tady ta taška byla fakt těžká. Mazec. Ale pohoda. No, teď ještě druhou tašku rychle. Já mám tašku, kterou jsem vlastně dostala, jak jsem si kupovala knížku. U Dobrovského, jo. Samozřejmě, že se mi ta taška roztrhla, potom vzala, pohodě, tou stres, jsem to zabazala, vidíte, já jsem chytrá hlava. Takže úplně pohoda. Tak, koupila jsem Dajdovi tady tyhle ty čipsiky, tyhle ty má nejraději, tak ať má nějakou mňaminku. Já jsem si koupila tady tyhle ty čačkové, ty u mě můžete vidět snad v každém vlogu, protože na nich já si úplně ujíždím, miluju. No a co jsem si koupila, koupila jsem si normálně ty natačky, děcka v Albertu.
Albertu, ale hostě. Takže jsem si kopala na tačky a v příštím vlogu je vyzkoušíme spolu. V příštím vlogu bude pár receptů z těch proteinů, co mě teďka napadlo, jak jsem seděla na gauči, takže vyzkoušíme. Ale to už teď dneska nestihneme, já vám s váma jenom vyzkouším, jak chutnají a pak to uvidíme. Vzala jsem samozřejmě rajčata, protože bez rajčata já neumím žít, to už taky víte. No, dajde by jsem vzala tady tohleto do práce nebo něco, kdyby měl chuť večer si dát ještě po večeři nebo tak. Tak jsem mu vzala. No, vzala jsem samozřejmě vajca, to nesmí chybět doma taky. Ještě takové věci jako avokádo, lososa, kůřecí, tak to tam ještě mám, takže to jsem spokojená, ale pojedeme potom do Makra spolu, já vás vezmu sebou a tam nakoupíme pořádné kila masa, ať máme. Tak, já jsem si koupila svůj bezhledkový chlebík, tady ten mám nejraději, a pak ještě bezhledková pekárna, která je vlastně v Ostravě, tak to mi to úplně miluje. Jsem mi taky už natáčela do vlogu. Potom budem chodit do školy děcka, takže, nebo já budu chodit do školy, tak vás vždycky vezmu sebou, když budu natáčet, protože pořád se tomu chci věnovat naplno a chci zvládnout i školu, takže to nějak prostě zvládnem. A vždycky vám ukážu, kde si chodím třeba pro svačinky, nebo kde ráda chodím na kávu. Ale já si většinou beru kávu z domu. To mám úplně nejraději, protože ušetřím a hlavně no, já si udělám stejně, koupím si kávu domů takovou, jaká mi chutná a potom jsem spokojená víc, než když si dám kávu, která mi nechutná právě někde v kavárně. Pak jsem smutná, pak jsem za to dala plno peněz a ještě jsem naštvaná. Tak, vzala jsem tady ještě tady tyhle ty bílé bagetky, ty jsou nějaké bio. Byly tam jediné. Takové. Tak jsem mu vzala, protože on je takový, že ne vždycky to pečivo sní a tak. Takže aspoň budu věřit, že ho teďka sní, proto mu vždycky beru jenom něco málo, anebo něco takového právě. Něco takového. Protože vím, že to třeba já nestihnu ráno dělat snídaně jako proba, nebo já nejím hned ráno, jo, jak vstanu. A on, nebo on si neudělá to snídaní, třeba sedne k počítači a hraje, jo, nebo když nejde cvičit. On normálně jí nalačno, jako jo, úplně blázen. Verčáta potřebuje být najezená, aby měla energii na cvičení. No, ale spotila jsem se totálním způsobem, to je hrozné. No, ale doufám, že mi to nevypadá ty řasy teďka teda, že by se teda nemělo potit. No, dneska, ale můžu vám říct, že dneska jsem normálně úplně vyřízena, úplně. Já mám denně totiž normálně takových kolem 12 000 kroků, to tak mám normálně, 12. 13 tisíc maximálně, teď poslední dobou, jak nechodím s pesanama na velké procházky, jak jsem podívala s Kyrou na Olešnou a tak už, tak Lokyho tam si nemůžu, že? Takže Kyra trošičku jako ostrouhá, ale každopádně myslím si, že má dost. Oni se tak vyblbnou spolu, jak lítají po bytě, že si myslím, že mají dost, oba dva. Hlavně jsem dneska měla těch skoro 17 tisíc kroků, takže jsem úplně normálně mrtvá i po tom cvičení, teď i to dusno, znáte to. Takže já jdu uklidit nákup, udělám si čajček, potom tady ten, tam potom ukážu takovou moji večerní rutinu, ten teďka vlastně byla taková ochuzená ranní rutina, tím pádem teďka bude lepší ta večerní, ale jdu to teda schovat, jdu si udělat večeři a potom si budem hajdout.
doufám, že jste si užili tohleto video, doufám, že se vám líbilo. Určitě nezapomeňte na like, na odběr nebo na komentář, no a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se moc krásně a zatím pa.